tak toto bychom tady teda nečekali. Skoro čerstvý manžestr. Kdo ví, co mají tihle borci za lyže? No? Jestli nemají salamány. Ty máš ty salamány? Strýco Stučap, co tomu říkáte? Nádhera. Krásné počasí, super. A připravuje se tady závod století. Pozor na to. Je pátek, budeme startovat štafetu. Op! A závod začal. Další jsou připraveni. To jsou panoramata. Jste Melínem. Březník, jak jej neznáme. Nejstudenější místo a také nejdeštivější vůbec v České republice. Závěr i lepší lyžování. No a co se dá dělat? Tak někdy příště. Skol.